Je sobota po 9. hodině ráno a v Ostravici, obci pod Beskydami, vrcholí přípravy na v pořadí druhý ročník jednoho z nejnáročnějších zimních závodů v České republice, LH24 hodin na Lysé hoře. Jehož cílem je během 24 hodin absolvovat co nejvíce výstupů na její vrchol. Několik stovek závodníků se zde v mrazivém počasí sešlo za jediným účelem. Pokořit nejvyšší horu Beskyd tolikrát, kolikrát jim to vlastní vůle a fyzická kondice dovolí. I přes to mrazivé počasí, tak zájem je veliký, máme registrováno necelých 800 závodníků a větší počet už jsme bohužel neměli kde ubytovat, takže jsme do maxima vyplnili všechny ubytovací prostory rekreačního centra Sepetná, Sluníčka a Ondraž. Kategorie jsou samozřejmě dvě, jsou tam jednotlivci a štafeta dvojic, s tím, že závod jednotlivců, ať v ženách nebo v mužích, je vlastně vyhlášeno jako mistrovství České republiky v extrémním horském maratonu. Minuty rychle běží, závodníci muži i ženy všech věkových kategorií se postupně nechávají vyvést do ubytovacích prostor horských komplexů, kde probíhá balení povinné výbavy a poslední přípravy. Každý ze závodníků má svůj vlastní důvod, proč se do tak náročného závodu přihlásil. Tak čekám od toho nějaký pořádný zážitek, trošku si vyzkoušet, sáhnout si na dno svých sil, a je to druhý ročník pro mě, takže předtím jsem to zkoušel s bráchou, brácha bohužel nemohl, takže zkouším sám a uvidím, jak to půjde. Takové zpestření, no, co dělat v sobotu, že? Takový hec, chtěl jsem zkusit něco si dokázat, no. Kamarád ma přihlásil do soutěže, no. Nevěděli jsme, čas volným časem, tak jsem si povedal, že to zkusíme nějak. Jako kam se naša fyzička, takže uvidíme. Co to čekám? No, hlavně zábavu vyzkoušet si svoje možnosti a podpořit tady přítele, který to jde naplno. Já si to jdu tak na pohodu. Tak vyzkoušet si svoje limity, znám už vlastně nějaké předchozí projekty od Libora, takže vyzkoušet, na co budu mít, a hlavně v rámci přípravy na léto. Všechny beskydské sedmičky jsme šli, všechny tři ročníky a teďka i tady tu Lysou horu, no. Teda poprvní chci to zkusit, no. Tak když jsme to v loni, tak jsme to zkusili i po druhé, jako. V loni jsme to vyhráli se synem nad 50 let, letos jsme se rozdělili, tady Megadi sám, tak uvidíme, co to udělá. No, chci strávit 24 hodin na své milované hoře. Je 15 minut před startem a závodníci už netrpělivě čekají, až celý závod vypukne. Konečně přichází to, na co všichni čekají. Za zvuku sirény extrémní horský závod 24 hodin na Lysé hoře startuje. Závodníky čeká téměř 12-kilometrová trasa s převýšením kolem 800 metrů. Podpořit závodníky v jejich náročném výkonu přišel i starosta obce Ostravice Miroslav Mališ. Jsme více potěšení, že obec Ostravice mohla být spolu pořadatelem této závody, který se uskuteční z obce Ostravice poprvé. Samozřejmě obec Ostravice je turistickou destinací, kdy máme na krasném katastru nejvyšší horu Beskyd Lysou horu, a tudíž jsme víceméně i pro takové sportovní klání předurčení a snažíme se, aby se tito lidé u nás, jak závodníci, tak pořadatelé, tak i všichni hosté, kteří kolem toho se chodí podívat, cítili dobře a přicházejí k nám rádi. Loňský vítěz Zbyněk Cipra pokořil Lysou horu hned 14krát. Letošní vítěz a mistr České republiky v horském maratonu jednotlivců v kategorii mužů Jan Zemaník na ní dokázal vystoupat 13krát. Mistryní České republiky v kategorii žen z 10 výstupy se stala Klára Rampírová.